Babičky a dědečkové nám vyprávějí, jak bylo v zimě spousta sněhu. Jako děti se koulovali, sáňkovali a stavěli sněhuláky. Nádherná představa. Leč ani toto není tím, čím se zdá být na první pohled. Statistické údaje meteorologů dokazují, že dokonce i dříve bývaly Vánoce bez sněhu a na blátě. V letech 1939 až 1974 byly velmi studené zimy a začaly se stavět lyžařské vleky i mimohorská centra. Ale ani v této době většinou sníh nevydržel do štědrého dne a roztál. Pravdou je, že teploty jsou nyní více kolísavé a létají z extrému do extrému. Ovšem sněhová nadílka je podle meteorologů od roku 1975 stále stejná.